Takže já se vám tu opět hlásím z Mafie 2 ze zrady Jimmyho. Právě jsem dorendroval a dooploadoval tu misi Azijské zvyky na YouTube. A teďka se jdeme vrhnout na další azijskou misi. Čas na rozmyšlení. Ježíš Maria, tady ten taxál tady obtěžuje. Ježíš Maria. A teď se suní, Jim. Jim, ukaž mi, že to máš. A zase ty FPSka jsou nějaký divný. A to je zajímavý přitom, že jsem dělal teďka antivirovou kontrolu. Takže, do prdele ty vole, jděte do piče, ne? Nic nebude. I'm an asshole. Čemu rozumíš? Teď jsou ty FPS zase docela dost vysoký, to se mi líbí, to se mi srdce kravensky zamlouvá. Jo, počkat, mohl bych se najíst. Žádná pošta. Nejlepší gyros ve městě. Jo, tak asi jen gyros, jo. Ham, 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 ham. Ještě něco dobrýho? A kočkat, schovejte pistol, můj zákaz, radši rychle. To jsou zmrdi, to jsou takový zmrdi. Ne, prosím, nechte mě. Nic jsem vám neudělal. A teda udělal, ale ne osobně vám. Piču. Man bucks. I love you so. And you tell all it. A je to už, už teď je to v prdeli. Buďte extrémně opatrní, je povoleno použít automatické zbraně. Ty vole, jak jsem to zase jsem to posral. Musím ujet fízlům. No to je super. Stihnu to. Tak, a teď poslouchejte ten lahodný hovor. Oddělení Empire Bay, seržant Damato u telefonu. Tady Jimmy. Jo, ten Jimmy. Potřebuju laskavost. Fajn, dohodnuto. Ať pak někdo donese peníze. Tak to je teda drsnej. A my se můžeme spokojeně dosunout k dalšímu zadání mise. Já nevím, co to zase je s těma zvukama, se mi zdá, že to je nějak moc nahlas. Efekty asi. A jedem. Tyjo, oh. Je to tam zase drsný auto, musím si ho nechat, z tohle. Ale měl bych si ho opravit, takže kde je nejbližší dílna? Něco do pí... tady půjdu. A bude to ideální. Tady je Joe's dům. Bez tak tam teďka sere zrovna někde. Na co mýho záchodě. Jak tam jsou vždycky ty vajgly. Tak, už budu skoro u toho opravovacího baráčku, nebo co to je vůbec autodílna. A tam? Tam dojde ke strašlivé věci, které se říká opravení vozu! Tak co to bude? Díky. Jak díky? A teď se jede sem.
Co je? No jeď. Jo, to je luxusní bourák. Chápete, můžete mi někdo vysvětlit význam toho slova bourák? To auto není určený jenom k bourání. Bourák! Pokud někdo ví, co je to bourák, kurde! A je to vyřešený? Tak mě to napište do komentů, protože bourák! To je nepochopitelný. Já dělám dojem na sebe třeba teďka právě. Čištění bot! Tak, a teď už můžu pokračovat v klidné jízdě do sem. Počkat, to je ještě teprve ta první řada misí, myslím, ne? Jo, je! Ty vole, tuhle tu misi nenávidím, ne! No dobře, není co řešit. To je na hovno ta mise! To až uvidíte, ty vole. A počkejte, já jsem na něco zapomněl pustit. Takový bordel tu nechal můj syn, to není možný. Já nevím, co mám dělat dřív. Uklízet jeho pokoj. To je hrůza. Všechno musím dělat sama, uklidit celý byt, domácnost, všecko sama. To je bordel. To je bordel, to snad není možný. Abych toto uklidila, utřela prach. Jeho to nikdy nenapadne, bordeláře, to je hrůza. Hrůza. Co pak to tu má? Tak. Tak takhle vyhazuje prachy, co mu dám. No tohle. Aspoň se podívám, co je uvnitř. Jsou tu pěkný fotky. Není to tak hrozný. Cože? To není možný. To je můj syn. Ne. Tohle to dělá. To bych do něj neřekla. To není možný. Tak takhle je to teda. Ty kurevníku jeden. To se dělá. No matce se s tím asi svěřovat nebudeš, co? No tohle. On má docela pěknýho ptáka, co? No jo, a taková pěkná holka mu ho kouří. Ano, není to špatný, počkej, to si nechám, až to tady... Tak tohle už by stačilo. Je to ukázka z jednoho velice lahodného porna, kde matka objeví to, že syn se živí jako pornoherec a on tam pak přijde a jdou na věc s matkou. Pokud chcete, tak si to najděte na free video. Je to, a ona tam pak přijde a kouřím syn, svýmu synovi ptáka a tak dál, no. Nepronásledujete. Rozumím. Pokud mě budete chtít strestat, tak mě strestejte. Co je na něm rychle jedoucí? Senilní. Puste mě. Osvoboďte mě, hlí hoši. Sakra, to je rychle. Chtěl by to nitrák. O,
only trouble is she is a million. Tak, fuck. Chtěl jsem vás porazit vozem, ale bohužel to takhle nepůjde. Vylez z mrde. A bohužel nemůžu zůstat nehledaný, že? Já to tak nenávidím, tady musíš zničit určitý... dobrá práce... všechno asi. Zniš druhý obchod. Pojď ty zmrde! Udělám z tebe předník, svině! Tak to bych teda chtěl vidět. Vylezte! Buďte extrémně opatrní, je povoleno použít automatické zbraně. Senilní! Někdo tu bíš! Pane strašný! Teď honem k tomu druhýmu. Já nechci být hledaný. Už ti policajti všechno pokazí. Tak vidím, že už se to potom po té antivirové skodu v kontrole drží na stálých 30 fps, což se mi líbí. Fuck this shit, z obou stran je někdo, ty vole. A dělejte. This is good idea. Sakra, já jsem to v tom prvním obchodě nevzal prachy. Ty vole, už jsem na dně. Ty vole. To je v prdeli, kurva. No takže střih. Ne, takže zrychlení.
tak konečně se mi to povedlo a už se sunu ke stanici, teda ke stanici, k bezpečné zóně. Jak se tam řítí ti policajti, no, to je vypečený. Tak a my to opět máme hotové, takže nezbývá nic jiného, než se rozloučit, takže...